Ahoj kamarádi, tak jsem opět v přírodě, na vandru, mířím tady do pěkného údolíčka, teče tady potůček Lubě a dneska tady trošku půjde o četnické humoresky. No a jak jsem se zmínil v úvodu, dneska půjde o četnické humoresky, konkrétně o název jednoho dílu, a to Krkatá bába. Krkatá bába je skála mezi Hlubokýma dvorama a Malou Lhotou, kousek od Blanska. No a co by to bylo za vandr, kdybych neměl nějakou mňamku. Tak to tady rozděláme a nalejem si na zdravíčko. Ať nám to lépe šlape. Ahoj. Tak jsem si vychutnal moji oblíbenou kuksičku bylinného likéru a já hodím baťoch na záda a vyšlápnu. Kousku je krásně vidět skladba celé skály. Zajímavý terén. Nyní z údolíčka stoupám vzhůru a z
Směřuju to na Hluboké dvory. Na rozcestí jsem i změnil značku. Nyní jdu po modré. Velkém stoupání, chvilička přestávka. Krásný odpoledne, kamarádi. Tak já už mám přístřešek postavený. A tady dneska na večer budou bramboráky. Takže mám nachystaný dřívkáč.
No a kamarádi, když mám tady ten oheň, tak jsem ho využil ještě a opíkám tady klobásku. Máme 8:30 večer. Kamarádi, tady je pohoda. Tady pozoruju, jak můj kamarád oheň vesele plápolá. Dole si šumí potůček. A tu tam vzadu v lese vítr se opírá o stromy. Jinak je tady absolutní ticho. Krásné ráno, kamarádi. Za včerejška tady ještě je žhavé. Už to doutná. Thank you.
Krásné ráno, kamarádi. Máme tady třetí den vandru. Já jsem právě po snídani, takže pecka. Počasí krásně vychází, takže já pokračuju. Pak ještě dáme druhý kolo, jo? No jistě. Já si jdu pravda hlíp. Vypadá, že možná bude jít. Mám za tebou, nebo co? Čeče, když si směješ jak Ježíšek, pojď budu jít. Počkej, bo, já si udělám teďka. No, pak dáme druhý kolo. On už je předbíhá, protože dáme druhý kolo, budu stojit po druhý. Ne, žádný teďka. A já tady mám ráda. Sezení. Až bude druhý kolo, bo. Opa. Opa. Tak dobrou chuť. A to škody mi tam dáš? Držku, mi se nalej z potoka. Ty vole, feferonka. Není to feferonka, nedávám se. Děkuji, medvěde. A nevíš, že bys tam guláš vzal trošku vody, když se na to podívej. To je náhodou parádně ústej. Voda je drahá, jo. Jo. Někteří tady zkusí zbavit si na celý den. Jsou takový tady na máno. Taky to máme na rodiček. Na rodiček, jo. Rodiček je lepší, no, ale chleba je chleba. To jsem určitě dal. Ne, na k tomu prostě mám rád dobrý. Jo, to je dobrý. Jsi mil do chleba? Ne, děkuji, děkuji. Já zbytky nejseš milda, kurva. Uáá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 
Dobrou chuť, kluci. Ňam. Dobrou. Dobrou. Ňam, ňam. Noc. Máš to dobrý medvědě. Výborný. No, teď to děláme všichni, ne? Zaraz. My jsme jenom prajeli, to byli fixy. Čím do cíle té pálivosti takové dobré? Medvěde, je to horký. Ne, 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 kdo má k tomu nějaký nevhodný poznámky, jo, jo. Bude vzřet hubu. To není hudu, lidi, tak mě se vám to naznačil, jo? Ale ty fazole tomu dodali takový šmrn správný. Jo, jo, jo. Ale ty by tam byly dobrý, že? Ty by tam bylo víc. Já to domů chutně, vole, s těma fazulama. S kamarádama jsem se už rozloučil a já jsem na cestě od zříceniny hradu do blízké vesničky.
Já tady odpočívám po menším stoupání z obce Lažany a půjdu na Lipůvku. Tam už vandr ukončím. Tak jo, kamarádi, to je všechno. Já jsem dorazil do Lipůvky, čekám tady na autobus. Já chci teda hlavně pozdravit ještě kamarádi, se kterýma jsem byl na hradě. Kamarádi, ahoj, bylo to perfektní. A zase někdy, ahoj.